Ahoj, děti! Probíráme stranu 11 a propočítali jsme se až k třetímu cvičení. Tak nejdříve si prosím přečtěte zadání. Přečetli jste. Porovnej pomocí matematických symbolů menší, větší, rovná se. 100 porovnáváte ze 60. Kdo ještě teď neví, tak si může říct, že 100 je vlastně 10 desítek a 60 je 6 desítek. No a 10 a 6 porovnat, no tak to umíme. 10 je více, takže 100 je větší než 60. Rozumíte? Já si myslím, že ano. Prosím, přerušte video a až budete mít všechny tři sloupečky porovnané, vyřešené, tak teprve potom si porovnáme svoje řešení. Dejte se do práce. A jdeme na to porovnávání řešení. Je nějaké malé, takže já ho zvětším. Výborně. Tak, 100 je větší než 60. Jsme si udělali společně. A jdeme dál v prvním sloupečku. 50 je více než 20, 40 je větší než 30, 70 rovná se 70, 100 je větší než 10. Stíháte? Dobře, 20 je menší než 30, 10 je méně než 60, 50 rovná se 50. Tak a druhý sloupeček, už budu říkat jenom e, matematické symboly, jo? Menší, menší, větší, menší, rovná se, větší, rovná se, menší. Tak a teď říkejte vy a stačí jenom znamenka, jenom symboly. Já budu opakovat, jo? Tak, diktujte mi. Ano, větší rovná se menší, ještě menší, znovu menší, také méně a teď více, větší a ještě. Výborně, tak, fajn. Tak to by bylo třetí cvičení. No a můžeme se pustit do čtvrtého cvičení.